Dobrý den, já jsem Michal Pichouček. Chci prvně poděkovat organizátorům za to, že mě pozvali a že mám možnost tady rozptýlit vaše obavy z umělé inteligence a že mu vás můžu takhle nadchnout. Než začnu, tak teda chci poděkovat, že jsem si mohl vybrat, komu se poskytne výtěžek, tak p팔me výtěžek na člověka v tísni na program Jeden svět na školách, protože já si myslím, že to je hrozně důležitá iniciativa. Jsem rád, že i hoši člověku v tísni dělají. Kdo z vás má doktorát z umělé inteligence? Tak, já jsem si potřeboval skalibrovat, abych tu třeba nějakého vědce neurazil přes přílišným zjednodušováním toho, co budu říkat. Já jsem si připravoval dnešní přednášku, myslím si, že tam snad krom jednoho vzorečku nemám žádný vzoreček a budu se snažit mluvit co možná nejsrozumitelněji, ale v případě, že se někdo ztratí, tak se neostýchejte zamávat a já se vrátím a vysvětlím všechno, co jsem chtěl říct. Já bych chtěl dneska ten formát vlastně udělat tak, že bych hovořil, mám tu přednášku, něco vám ukážu, ale chtěl bych hlavně, abyste se potom ptali. Mě vždycky zajímá hrozně kontakt s publikem a jakým způsobem publiku přemýšlí o umělé inteligenci, tak bych chtěl být k vám k dispozici, abych vám odpověděl na vaše případné dotazy a nebuďte jako čeští studenti, kteří se neptají. Jo? Čeští studenti se neptají. Já vlastně, proč tu jsem já a ne třeba někdo jiný, je to proto, že já se opravdu umělou inteligencí zabývám celý svůj kariérní život. Já jsem vystudoval umělou inteligenci v Británii před 25 lety a od té doby nedělám nic jiného než umělou inteligenci. A to jak ve vědě, ve výuce, tak i v biznise. Podařilo se mi založit několik firm, které v oblasti umělé inteligence uspěly. Takže mám takovou tu vyváženou zkušenost, že nejsem pouze ten vědec, co prostě má pouze ty články a ty rovnice, ani nejsem pouze ten programátor, co jenom programuje, prostě mám to namixovaný a proto bych se chtěl s vámi o tu svou zkušenost podělit. Já vás vlastně chci přesvědčit, že umělá inteligence je hrozně důležitá, že vlastně důležitější, než byla v minulosti a že bude čím dál tím víc důležitá, že vlastně bude rozhodovat o tom, jakým způsobem budeme vydělávat peníze, jakým způsobem budeme trávit velkou část svého volného času. A já se vlastně domnívám, že díky tomu, jak umělá inteligence dneska je důležitá, tak v budoucnosti participace a obeznámení se společnosti s možnostmi, ale i s hrozbami umělé inteligence bude vlastně rozhodovat to, do jaké míry společnost bude schopná z té umělé inteligence těžit, bude schopná ji využívat ke svému vlastnímu prospěchu a do jaké míry ji může umělá inteligence ohrozit. Takže ta znalost a ta participace podle mého názoru je hrozně důležitá. A to jednak proto, protože my vlastně chceme, aby v naší společnosti byl blahobyt. Jo? Chceme, aby nám umělá inteligence pomáhala v blahobytu. Také chceme, aby umělá inteligence udržovala sociální smír. Také chceme, aby umělá inteligence nenabourávala nějakou geopolitickou stabilitu. A proto pro všechno je důležité, aby se společnost umělou inteligencí zabývala, aby ji rozuměla a aby se nenechala manipulovat a strašit třeba hrozbami, které s umělou inteligencí vůbec nemají nic společného. Tak, já se tady zkusím možná klikat. Tak, klikání funguje. Umělá inteligence není nic nového, není to nějaký módní trend, který se objevil před 3 lety a teď všichni chodí na přednášky umělé inteligenci. Umělá inteligence to je stovky let, opravdu. Začala v minulosti jakoby matematicko-filozofická debata, do jaké míry se lidské uvažování dá matematicky formalizovat a do jaké vlastně míry výpočet nebo jaká logická dedukce se může podobat lidskému uvažování obecně. Takže takovou automatizací lidského uvažování se zabývali filozofové před mnoha stovky let zpátky. Já jsem se říkal, než bych vás tady nudil nějakým historickým diskurzem, tak vám povím, jaké byly pro mě nejzajímavější zážitky z umělé inteligence od doby, co jsem absolvoval. Tak to, co mě nadchlo, co já považuji za zajímavý, mimochodem, já jsem absolvoval v roce 1996 v Edinburghu a tam jsem se naučil dvě věci.
Jedna věc je ta, že řízení automobilu je hrozně těžký a že nikdy nebude umělá inteligence umět řídit auto. To bylo první, jako co nás učili ve škole. A pak mě učili ve škole, že šachy to možná někdy nějaký počítač porazí, ale takový těžký hra, jako je Go, to prostě nejde. A to mě učili ve škole. Jo? Rok poté teda přišlo IBM a vymyslel algoritmus nebo systém, program Deep Blue, který opravdu porazil tehdy nejlepšího šachistu na světě, Garryho Kasparova. Jo, to byl velký milník jako vývoje a výsledku umělé inteligence. Bylo to vlastně komplikovaný program, který dávali dohromady skvělí programátoři, vědci umělé inteligence, ale spousta šachistů, to je důležitý. Byla vlastně v tom programu byla zakódovaná zkušenost a znalost velkého množství šachových mistrů. Takže to bylo rok 1997. To, co mě dále nadchlo, byl rok 2005. V roce vlastně 2004-2005. Americká obranná agentura DARPA vyhlásila soutěž v roce 2004. Jaký tým přejede autem bez řidiče Mohavskou poušť? To je asi nějakých 130 mil, 200 kilometrů, docela dlouhý úsek. A vyhlásili soutěž, kdo to přejede. Takže nějaké množství univerzit si koupili terénní auta, dali na to kamery, laptopy a pustili ty auta do pouště. Ten nejlepší tým, který tehdy se umístil v roce 2004, před 15 lety, tak ujel 11 kilometrů. Z těch 200. Prostě totální fiasko. Co je zajímavé, jak dokážeme my vědci být jakoby hloubaví, zvídaví a čiperní, tak v roce 2005 byla druhá soutěž, kde všechny týmy až na jeden tým ujeli dál než těch 11 kilometrů a většina z nich to dojela. Takže prostě během toho roku nastal v umělé inteligenci vyvidět takový postup, že se vlastně už vymysleli autonomní auta v laboratorních podmínkách, které dokázaly přejet bezpečně Mohavskou poušť. Takže to bylo v roce 2004 a vlastně dá se říct, jak už to byl takový ten první, to byl první impuls pro vznik autonomního auta, která se vlastně ukázalo, že to může fungovat. Že představa, že řízení je něco, co je přes příliš intuitivního, něco, pro co potřebujete nějakou zkušenost, lidskou intuici, cit, jako instinkty, že to vlastně vůbec není pravda. Že se dá auto řídit úplně bez instinktů. Jo? To, co bylo dál zajímavé, bylo, že v roce 2011 IBM porazil člověka v hře Jeopardy, což je taková ta znalostní soutěž americká. Takže vytvořil se vlastně algoritmus, který dokázal velmi rychle zpracovat velké množství informací a porazil člověka. To byl vlastně už takový jakoby opravdu velká napodobení na umělé inteligence. V roce 2012 se počítač sám dokázal naučit, co to znamená kočka. Dokázal na internetu sám od sebe najít kočku. Jo? Já se k tomu ještě dostanu. Mu se říká jako test černé kočky. My věci potřebujeme vždycky mít nějaký konkrétní cíl. Někdo přejíždí Mohavskou poušť v autě a někdo hledá na internetu kočky. Myslím teda zvířata, jo? Nemyslím dámy. A tehdy vznikl ten první algoritmus, který se sám o sobě naučil pochopit, co to je kočka a dokázal vlastně všechny kočky najít. Jo? K tomu se ještě dostanu. V roce 2016 společnost DeepMind, což je jako jedna z nejslavnějších, nejznámějších AI společností na světě, kterou koupil Google, tak v roce 2016 porazila největšího mistra světa v Sudoku. V Go. Takže hra Go, o které já jsem se dozvěděl ve škole v roce 95, že je moc těžká na to, aby v ní mohl vyhrát počítač, tak byla poražena počítačem. A tam teda bylo zajímavé, že to už byl úplně jiný program. To nebyl program, který by dali dohromady mistři v Go. To už byl program, který se v podstatě sám dokázal naučit, jak se to Go hraje. Jo? Byl to program, kde se kombinovali nějaký znalosti o tom, jak vypadá ten prostor variant v Go. Ale potom hlavně náhodně vygenerované hry, které ten počítač vlastně hrál sám se sebou a zkoušel, jak dopadnou. Jo? A díky tomu, že těch her bylo ohromné množství a mohl se to dlouhou dobu učit, tak se vlastně naučil hrát líp než člověk. A to je vlastně velikánský rozdíl mezi šachovým algoritmem v roce 97 a algoritmem, co prozval člověka v Go v roce 2016.
Dalším hezkým výsledkem teda je 2017, kdy se porazilo počítačům porazit člověka v pokru. Já si rád říkám, že to je takový světový výsledek s českou stopou, československou stopou, protože na něm participovali tři tady praští AI vědci z MatFizu a z ČVUT, dva Slováci, jeden Čech, takže to je velikánský výsledek. Ten článek vyšel v časopise Science, je to od nás je to William Lisí z ČVUT. A teda v roce 2018, to je takový nejhezčí milník pro mě, to je rok, kdy opravdu autonomní auta začaly jezdit komerčně. Dneska firma Waymo, kterou založil Google, oddělil si od sebe, kde součástí toho velikánského AI konglomerátu Alphabet, tak ta firma Waymo provozuje autonomní taxíky, který jezdí někde v Americe, v nějaký čtvrti a rozvážejí lidi v nějaký malikatý oblasti. Ale už jsou bez řidiče, už to funguje. Takže dá se říct, že v loňském roce opravdu se dostali autonomní auta na silnici. Takže toliko z diskurzu, abyste si udělali představu, co znamená pro nás, pro vědce, hezký výsledek v oblasti umělé inteligence. Tak, jste ve škole, takže nějaká definice, jo? Mimochodem, já jsem tak začal drze česky, není tu někdo, kdo česky neumí v publiku? Mám takový zvyk na felu, že se vždycky zeptáme a v případě, že je v podiu cizinec, tak se mluví anglicky. Ale tady jsme všichni Češi, takže si můžeme dovolit luxus přednášky v češtině. A tady použil materiál, mám pouze anglicky. Spousta lidí se snaží vymýšlet hezké definice umělé inteligence, spousta lidí debatuje o tom, co to umělá inteligence je a co není, co by mohla být. A já ty debaty nemám moc rád, protože ty definice jsou buď to moc jednoduchý, srozumitelný a vlastně neplatí, nebo jsou vlastně moc těžký a pak se tomu každý zamotá. Takže já jsem se pokoušel vymyslet takovou definici, která je pokud možno přesná a srozumitelná běžnému posluchači, běžnému divákovi takhle zábavný přednášky, jako je to dnešní. Umělá inteligence je za prvý vědecká disciplína, která tu je opravdu v té dnešní formě minimálně 50 let, 60 let, fakt dlouhou dobu. A zároveň to je soubor softwarových nebo hardwarových technologií. A jak ta věda, tak ty technologie k něčemu slouží. Slouží k tomu, že nám pomáhají automatizovat, zrychlovat nebo zpřesňovat lidské kognitivní schopnosti. A ty lidské kognitivní schopnosti jsou schopnost vnímat, vidět okolo sebe, používat oči, rozumět scéně, schopnost poslouchat, analyzovat zvuk, analyzovat řeč, rozumět, schopnost uvažovat, to znamená to, co si člověk představí o svém okolí, co mu někdo řekne, co si přečte, tak je schopen s tou informací dál pracovat, dál ji zpracovávat, generalizovat, zobecňovat, dedukovat, vyvozovat si nějaká další fakta, dávat fakta dohromady, tomu se říká uvažování. A třetí je inteligentní rozhodování, že je schopen ty data, co buď to vnímá, nebo ty, co vymyslí, použít proto, že se správně rozhodne. To jsou lidské kognitivní schopnosti. Jednoduše řečeno. A my vědci umělé inteligence se snažíme tyto kognitivní schopnosti automatizovat, zrychlovat, zpřesňovat nebo škálovat. Škálovat znamená to, že jsme schopni vlastně zmnohonásobit. Například člověk dokáže se podívat na fotku a poví, jestli tam je černá kočka nebo není, ale počítač se dokáže podívat na 100 milionů fotek a říct, jestli tam je černá kočka nebo není. To člověk nedokáže. Nebo člověk je schopen se dívat na video a zjistit, jestli tam přijelo černý auto, a člověk se není schopen dívat na video, který trvá 600 let a nejde tam to auto, to prostě nejde. A ten počítač to dokáže. Jo, takže to škálování, ta multiplikace schopnosti, to je taky velmi důležité. Takže každému jasné, co chci říct, jako co si já představuji pod pojmem umělá inteligence. Zatím dobrý, jo? Bude to těžší, nebojte se. Umělá inteligence je v zásadě dvojího druhu. Dělí se na silnou, slabou, nebo specifickou, obecnou, nebo průmyslově vertikální, chcete-li, sektorovou, a tu všeobjímající.
jsou vlastně dvě různé umělé inteligence. Já začnu tou první, tou slabou, specifickou, sektorovou. V té slabé umělé inteligenci píšeme programy, které dokáží buď to automatizovat, nebo zrychlovat, nebo škálovat nějakou konkrétní přesnou lidskou uvažovací schopnost, která je dobře ohraničená. A to ohraničení je důležitý. Třeba výborně překládat z angličtiny do francouzštiny. Je to těžký, ale je to ohraničený. Je schopen rozpoznávat fotografie státních poznávacích značek. Jo, je to vlastně těžký, z dálky, jsou špinavý, ale prostě umí to. Je to specifický. Umí třeba hrát go, to je hrozně těžký. Hrozně těžký umí hrát go, ale neumí řídit auto. A ten člověk, který ho porazil, ten algoritmus, ten uměl i hrát go, i uměl řídit auto. Jo? Takže ta specifická umělá inteligence vlastně jakoby umí perfektně pouze jednu věc. Jo? Rozdíl mezi tou specifickou, úzkou narrow AI a tou rozšířenou AI je to, že většinou ten algoritmus, ten počítač v té konkrétní věci je lepší než člověk. Že vlastně už ho překonal. A to teda buď to v té přesnosti, rychlosti, škálovatelnosti, dokonalosti. Jo? Že vlastně jako není nic takového jako specifická umělá inteligence, která by byla stejná jako lidská, je většinou ta rozšířená, ta větší, lepší, silně, rychlejší, dokonalejší. Ale pořád ohraničená v nějakých hranicích. No a pak je ta obecná umělá inteligence. To je ten předmět toho, takové té bázně a toho dobrodružství vědců. A ta říká, když budeme schopni vlastně napsat tu specifickou umělou inteligenci na úplně každou část lidského uvažování, budeme schopni nějak dát dohromady, abychom vytvořili počítač, algoritmus, který vlastně bude umět úplně všechno to, co umí člověk a vlastně nebude od člověka rozpoznatelný, bude mít ty všechny schopnosti, který má člověk ve své dokonalosti či nedokonalosti. Je to vůbec možné? A tady ten velký cíl vědců, některých vědců umělé inteligence, předesílám, že ne mým, já se o to nesnažím, ale někteří vědci se o to snaží, například je tady firma česká Good AI, která se snaží vymyslet takhle obecnou umělou inteligenci, tak tyto věci věří, že prostě se to jednou stane. A že tady prostě bude počítač, který vlastně bude lepší než my v té síle a obecnosti. Abyste si to dokázali zasadit do nějakého společenského diskurzu, tak například profesor Stephen Hawking, který loni zemřel, tak ten tomu věřil. Ten věřil tomu, že opravdu se to jednou stane. Elon Musk, známý tady automobilový podnikatel z Kalifornie, tak ten také varuje lidstvo, že se to stane, že musíme to předtím bránit, třeba tím, že odletíme na Mars, že jo, to je taková jeho, už tam posílá auta. Ale třeba zakladatel Facebooku, ten co nemyslí. Ten si myslí, že to nikdy nestane. Jo? Že jsou vlastně, lidé si myslí různé věci. Když se zeptáte mě, tak já si myslím, že to je plausibilní, stát se to může, ale myslím si, že ta cesta k té obecné umělé inteligenci je tak trnitá, že já si ji nedožiju. Jo, a to z toho důvodu, že vlastně lidstvo podle mého názoru bude muset jak v umělé inteligenci, tak i v technologiích obecně překonávat velké množství komplikovanějších věcí, než se vůbec může dostat k tomu, že by vyvinulo obecnou umělou inteligenci. A ta poslední, ta červená, ta super AI, super inteligence, to je vlastně paralela s tou rozšířenou umělou inteligencí, to je umělá inteligence, která je lepší než člověk. Tím, jak jsem říkal, že u té slabé umělé inteligence nelze vlastně vyvinout stejnou úroveň inteligence jako u člověka, že vlastně vždycky je něco lepší, že se překoná, tak taktéž ta superinteligence to vlastně říká, že ta obecná inteligence nebude nikdy tak silná jako lidská, protože se vždycky bude chtít zlepšovat. Takže bude vlastně v nějaký fázi bude lepší než ta lidská. Že nás ty počítače opravdu mohou překonat a mohou být lepší než my. Jo? Kdo z vás si myslí, že se dožije toho, že tady bude obecná umělá inteligence lepší než lidi? No, samý malý ročníky. Já jsem slyšel takový hezký argument. Kdyby silná umělá inteligence, nebo až silná umělá inteligence bude existovat, bude natolik sofistikovaná, že se bude snažit
aby lidi nevěděli, že už je. No comment. Tak, já k tomu ještě, teda, co se teda týká mě, to, co zajímá mě, to, čemu se já věnuji profesně, to jsou pouze ty první dvě inteligence, ta žlutá a zelená. Dneska spousta technologů, vědců, AI podnikatelů vždycky debatuje o tom, kdo má jak dobrý algoritmus, jestli to je AI, nebo jestli to je strojový učení, nebo jestli to AI není, jestli to je moc jednoduchý, moc těžký. Zajímavé je to, že ty všichni vědci, co AI založili jako vidní disciplínu, vlastně nikdy neříkali, jak ten program musí vypadat, jak musí být napsaný, jak musí fungovat. Vždycky říkali pouze to, co má dělat. A takže vlastně proto logicky je vlastně jedno, jakým způsobem je sestrojen. A z tohoto důvodu Alan Turing, známý britský matematik, který se proslavil tím, že za druhé světové války dokázal predikovat pohyby nacistických ponorek, díky tomu vlastně dokázal zkrátit období války o několik let a dokázal ušetřit lidem spoustu neštěstí a spoustu lidských životů. Poté teda byl za svou homosexualitu odsouzen. Dneska se na něj vzpomíná jako na velkého hrdinu a před asi 6 lety by slavil stoleté výročí svého narození. Tak tento vědec Alan Turing udělal to, že založil nebo navrhl takzvaný Turingův test umělé inteligence. Kdo z vás ho zná? Zná ho někdo? No vidíte, jak jste sofistikované publikum. Turingův test říká, že když budu mít nějaké četovací okýnko, nevím, co používáte za četovací nástroje, jestli používáte Skype, Slack nebo WhatsApp, jo? Kdybyste na WhatsAppu komunikovali někde a měli tam jako dva uživatele a na jedný by byl bot a na druhý by byl nějaký člověk a kdybyste z té komunikace počítu nedokázali rozpoznat, kdo je bot a kdo je člověk, tak se o tom botu vlastně dá říct, že prošlo takzvaným Turingovým testem. Jo? A to je test vlastně starý 60 let nebo dlouhou dobu, je to vlastně je to jako takový etalon umělé inteligence a ono opravdu funguje, opravdu se používá a lidé se k němu vztahují. Jsou i jiné testy, Steve Wozniak, zakladatel Apple, měl jiný test a ten se jmenuje American Coffee Machine Test a ten říká, že když přijde robot, kdyby dokázal robot přijít do libovolné americké domácnosti, tam si otevřít, najít kuchyň, tam najít coffee machine, kávovar, najít, kde je kafe, kde jsou ty filtry, dokázat tam dát vodu, pustit a počkat si na to kafe, tak je to podle něho inteligentní robot. Jo? Že Steve Wozniak má takovýhleho robota. Potom asi byly jiný definice v Americe, byly college student test, kde vlastně, kdyby ten algoritmus byl schopen se přihlásit do nějakou střední školu, vysokou školu, vysokou školu, a kdyby byl schopen tam poslouchat tu přednášku a pak z toho, co tam poslouchá, složit tu zkoušku, tak je to projev vlastně silný umělé inteligence. Tak zase, na projevech založený testování umělé inteligence. A taky to testů je velká spousta, ale ten Turingův, ten test Alan Turinga vlastně nejznámější a nejpoužívanější dodnes. Znáte něco ve svém denním životě, co by se podobalo Turingově testu? Dělal někdo z vás někdy nějaký Turingův test? Testoval vás někdo někdy? No, kapča, jo. Vždycky, když se přihlašujete na internet, si zakládáte si účet, něco nakupujete, jdem takový to vyplňte, ty 4 čísla rozmazaný někde v obrázek, jo. To je test. Tam se testuje, ale tam se netestuje. Tam se testuje, jestli jste stroj, nebo jestli jste člověk. A vlastně tady není úkolem stroje. Ano, tady zase ten stroj vlastně, nebo je to obrna před těmi stroji, který se vydávají za lidi. Takže tady to je test, kdy vlastně člověk musí prokázat, že fakt není stroj. A dneska se ukazuje, že to je těžký, že to je čím dál tím těžší. A já se budu dneska tady ukázat během přednášky, ale ten pokrok v umělé inteligenci je takový, že vlastně to je čím dál tím hůř, že ty stroje nás dokážou napodobit ve spoustě věcech a například i v tom rozpoznávání té kapči.
Jo, vlastně dneska už jsou papíry asi půl roku staré, které, pardon, papír v našem vědeckém jazyce znamená vědecký článek, jo, trošku jen papíry. Tak už vyšel papír, který ukazuje, že se vlastně dají napsat boty, který projdou těma kapčama. Jo, že vlastně dokážou tu kapču vlastně vyplnit za vás. Takže já vám povím, jaké jsou ty tři technologické směry, které vlastně vytváří umělou inteligenci. A tady to bude malinka to jako techničtější, tak kdyby vás to nebavilo, tak si něco čtěte, nebo je to dlouhý, je to třeba 3 minuty, jo? Tak první taková původní, slavná a výkonná cesta umělé inteligence je takzvaná symbolická umělá inteligence. Říká se jí také GoFi AI, což je Good Old Fashioned AI, GoFi, jo? A ta symbolická umělá inteligence vychází z předpokladu, že my jako AI vědci jsme schopni tak dobře porozumět tomu, jak si člověk ukládá znalosti, zase v nějaké konkrétní ohraničené doméně, jak si ukládá znalosti, že jsme schopni je správně reprezentovat pomocí nějakých datových struktur a také jsme schopni dobře pochopit, jak vypadá ten náš uvažovací proces, zase v nějakém specifickém problému a naprogramovat ho jako algoritmus. No, že vlastně my jako AI vědci vždycky programujeme, píšeme program, který se chová přesně jako člověk, když něco dělá, třeba příklad plánování trajektorie na mapě. Dneský příklad, lidi nějak umějí, podívají se místo, něco najdu, nějak tam přemýšlejí, spočítají si tu vzdálenost, povědí, fajn, tudy pojedu. No, nějaká schopnost člověka. Když jste symbolický AI vědec, tak se snažíte říct, fajn, jak vypadá mapa, je to nějaký graf, ten se tady naprogramuje ten graf, pak je to nějaký prohledávání, podívám se, jak to tam prohledává a spočítám. Jo? Takže to inteligentní chování si naprogramuje ten AI programátor. Tomu se říká symbolická AI. Patří mezi to takové ty, například takhle byl napsaný ten první program, co vyhrál ty šachy. Jo? Typická věc. Spousta programů, které vlastně dokazovaly matematické věty. Schopnost uvažovat matematice bylo chápáno také jako projev vysoké inteligence. A také to byly věci, které se nedaly v minulosti programově automatizovat. Dnes existují nástroje, které vlastně dokážou ty matematické důkazy konstruovat vlastně uměle, pomocí umělé inteligence. A to je také, to jsou také problémy, které jsou řešeny pomocí symbolické AI. Spousta herních algoritmů je založena na symbolické AI. Symbolická AI tu byla jako první, byla tu dlouhou dobu a začaly konkurovat v minulosti párkrát neúspěšně, posledních 10 let velmi úspěšně, statistická AI. A to je úplně jiné pole, to je úplně něco jiného. Jo. Statistická AI si neklade za cíl napsat program, který se chová jako člověk. To si klade za cíl napsat program, který se dá natrénovat, aby se choval jako člověk. Jo. Takže zatímco v té symbolické AI mám konkrétní program, který něco dělá, v té statistické AI mám nějakou černou krabičku, do které já teď cpu nějaký vstupy a nějaký výstupy. A masíruju ji, aby se naučila na ty moje vstupy reagovat těmi správnými výstupy. Příklad. Chci napsat program, který dokáže rozpoznat, jaký je číslo na fotce. Když tam je 8 namalovaná, dáme 8. 7, dáme 7. Když to zkomplikuju, mám SPZky a chci prostě, aby mi to dokázalo přečíst tu SPZku. Jo? Tak já si vezmu 10 000 fotek SPZek a 10 000 přepsaných čísel, co tam jsou napsané. To se říká labely. A teď tlačím do toho programu z obou stran vždycky fotku číslo 10 000krát. A naučím ten algoritmus se chovat tak, že až vyfotím na ulici fotku auta, tak mi to poví, je to tady to číslo. Jo? Ty černé krabičky, co tam jsou, to jsou třeba neuronové sítě nebo nějaký jiný algoritmy umělé inteligence, který používají statistiku. Je nám každému jasný ten rozdíl, že v té symbolické to děláme sami a v té statistické to za nás vlastně dělá to trénování. A to trénování je, nebo ty metody statistické umělé inteligence, tomu se říká strojové učení. To je termín, který se používá velmi často, je to podoblast umělé inteligence, strojové učení. A strojové učení je trojího druhu. Za prvé takzvané supervidované, česky nevíte někdo, bych řekl supervised, s učitelem, ano. Strojové učení s učitelem, kdy vlastně učíte ten program z těch příkladů.
Jo? A ty příklady vždycky fotka, číslo, tomu se říká label. Jo? Takže učíte ten algoritmus těch labelů. Pak je učení bez učitele, unsupervised, machine learning, kde vlastně už nemáte ty pozitivní příklady, máte pouze nějaká data. Jo? A teď chcete, aby se ten stroj sám naučil něco o těch datech říct. Třeba jako sám v tom najít nějaké vzorce, podobnosti, nebo nějaké tvary, které v té každé fotce jsou, jo? A to je učení bez učitele. A pak je takzvané posilované učení, které se používá vlastně v robotice, kde se vlastně učí ten algoritmus tím, že dostává vždycky odměnu za to, když udělá dobrou akci a přesprstit to, když udělá špatnou, a on se zároveň snaží v tom prostředí se učit a zároveň něco dělat. Jo? Ale pro vás je zatím důležité to učení s učitelem a bez učitelem. A když jsem říkal, že v tom roce 2012, zprostě já mám fotku, ano, když jsem říkal, že v tom roce 2012 se stal velký výsledek v oblasti umělé inteligence, tak to bylo tehdy, kdy stroj sám se naučil rozpoznávat kočky. Jo? Takže kdybych já chtěl psal algoritmus, který rozpozná kočku pomocí symbolické umělé inteligence, tak vlastně musím napsat, jakým způsobem se dá přiložit ten zhluk těch pixelů do něčeho, co je kočka. Hrozně těžká věc. Jo? Nebo bych to mohl naučit. To znamená, že bych vytvořil labely, ty trénovací příklady, kdybych vzal ty fotky a tam bych přesně omaloval, tohle to je kočka, pamatuj si to, takhle vypadá kočka. Zadefinoval bych to, řekl bych, který z těch pixelů v té fotce znamená kočka, a potom bych dal tu fotku. Takhle bych si vytvořil ty trénovací příklady. A naučil bych ten stroj na souboru 10 000 koček rozpoznat, co to je kočka, a doufal bych, že příští obrázek s kočkou on už byl schopen sám rozpoznat. Jo? To je učení s učitelem. Jenomže v roce 2012 se podařilo vymyslet algoritmy, které byly schopní to udělat bez toho učitele. Vlastně dostali 1 000 000 fotek koček. A oni se sami dokázali ty algoritmy vlastně si uspořádat statisticky, co na těch fotkách je tak asi podobného. Co ty fotky tak propojuje. A dokázali vlastně najít ty konkrétní tvary různých věcí, ucho, nos, kus brady, a z toho vlastně poskládat, ano, kočka má bradu, že jo, takže z toho poskládat, jak to může vypadat třeba tady na obrázku lidský obličej. Jo? Takže to bude ten výsledek. Pro mě samozřejmě zajímá rozpoznávání v obrazu, je to krásný příklad umělé inteligence. Udělal za poslední dobu ohromný pokrok, primárně protože ty trénovací příklady jsou volně na internetu. Jo. Samozřejmě, že lidsky mě dost stresuje, protože jsou země, kde je zneužíván pro potírání svobody obyvatel. A s tím já hluboce nesouhlasím. A já jsem rád, že žiju v Evropě, kde se to nemůže nikdy stát. Jo. Takže rozpoznávání v obrazu je vlastně ve svém důsledku i nebezpečná věc. Tak. Poslední cesta umělé inteligence, která je zajímavá, je zvaná distribuovaná umělá inteligence, která se zabývá primárně tím, jak mohou ty inteligentní programy spolu interagovat. Vlastně pokouší se namodelovat tu inteligenci, která je zložená v interakci mezi lidmi, mezi programy. Takže například to, že vlastně vůbec umělá inteligence je financovaná z Google, z Facebooku, z Alphabetu, je proto, že tam někdo dokáže prodávat strašně chytrou reklamu. A ta reklama je taková, která se na vás všechny skvěle hodí a pasuje na vás. To, co vy chcete vidět, vám vlastně ukážou. A proto ta reklama má takovou ekonomickou hodnotu. A to je vytvořeno tak, že když si kliknete, když si dáte dotaz, tak v tom okamžiku ten Google si vlastně vezme ten dotaz, podívá se na váš profil, co vás zajímá, má o vás nějaký metamodel, většinou postavený z vašich Gmailových e-mailů, a potom v tom okamžiku vyšle aukci programům, poví, tady je ten uživatel s těmito zájmy, kdo mu chce dát reklamu. A udělá aukci, výběrový řízení, nejvyšší nabídka nebo i trvalá nabídka, vybere nějakou z nabídek a tam tu reklamu umístí. To se všechno děje ve zlomku vteřiny, ale je to komplikovaná aukce, zložená na vyjednávání mezi nezávislými AI programy. Jo, a to je jako produktem té distribuované umělé inteligence. A vlastně díky ní jste vlastně schopni žít v tom světě, kdy teda vaše návštěvy na internetu někdo monetizuje a ještě potom z toho dokáže financovat rozvoj autonomní dopravy. Tak, co bych vám ještě řekl, ještě jsem vám chtěl říct,
Zajímavou věc, že například v tom algoritmu pokru, v tom deep stacku, to, co udělali tady ty naši hoši dohromady s Kanaděnama, tak tam se použily ty všechny tři kategorie algoritmu dohromady. Dneska se ukazuje, že neplatí, že by zelený byl lepší než žlutý a žlutý než fialový, ale že dohromady to vytváří nádherný AI koktejl. Takže opravdu třeba v tom deep stacku kluci použili metody symbolické umělé inteligence na to, aby dokázali dobře prohledávat ten prostor všech různých karetních kombinací. Zároveň vygenerovali spoustu variant her, nad kterými se učili ty nejlepší strategie, ty vítězní strategie. A to dávali dohromady a potom vytvořili algoritmus, který opravdu je nejlepší na světě. Tak. Já nevím, jestli to zajímá, ale mám tady pro vás slide, který říká, co zajímá nás, vědce. Co je teď pro nás to netriviální v umělé inteligenci, čím se zabýváme. Co považujeme za ty challenge, výzvy, technologický dneška a budoucnosti. Tak za prvý jsou to data. Všechno okolo dat vám se zdá, že je vyřešený, protože máme spoustu dat, umíme je sbírat, umíme ukládat skoro zadarmo někam do datových center, ale my jako vědci víme, že těch dat je pořád málo a že jich potřebujeme ještě víc. A třeba to, co se děje v Evropě, kdy díky regulaci pro uchovávání privátnosti osobních dat, vlastně se už nemůžou jednoduše dát všechny data nahromadu a už se nemůže jednoduše učit doporučovací algoritmus, který vám doporučí ten nejlepší možný nákup, nebo ten nejlepší možný film, nebo tu nejlepší politickou stranu, byste ji volili, že už to je nějak jednoduchý, protože máte vlastně nějakou ochranu té privátnosti, tak to pro nás jako pro vědce představuje výzvu. A výzvu v tom, jak se vlastně jak algoritmy, který se umí učit v tom prostředí té semiprivátní informace, kde jsou ty data rozdělený, ne každý vám patří, nějaký jsou zveřejněný, nějaký nejsou zveřejněný, je to prostě těžký. Je pravda, že Číňani teďka můžou být náskok, protože Číňani tyto omezení nemají. V Číně, když se, tam je možnost vlastně pozbírat třeba data na trackování obyvatel, to je prostě úžasná datová sérii, která je pouze v Číně, tam se dají trénovat krásný algoritmy. To my v Evropě prostě nikdy nedokážeme. Takže pro nás jako výzva pro vědce je, jak umět vytvářet AI algoritmy i v tom světě, kde ty data nebudou všechny na jedné hromadě. Druhá velká výzva pro nás jsou datové trhy. My si myslíme, že já to všichni jak. V umělé inteligenci, když chcete dělat nějaký startup, nějakou technickou firmu, tak potřebujete mít dobrou znalost algoritmu umělé inteligence, ale potřebujete mít data. A kdo má data, tak vyhrává. A my si myslíme, že sbírání a ukládání dat je a bude velmi drahá věc a že lidi se budou snažit ty data nějak sdílet, nějak si pomáhat navzájem. Budou se snažit si je půjčovat, prodávat. A my čekáme jako AI vědci, kdo vymyslí nějakou technologii, která bude schopna ohodnocovat ekonomickou hodnotu údajů. Jo? A v případě, že se tak stane, tak se prostě vzniknou datové trhy a ty data se budou obchodovat. Že já si třeba myslím, že umělá inteligence jako taková bude znamenat demokratizaci ve zdravotnictví. A to z toho důvodu, že někdo bude ochoten poskytnout údaje o sobě do nějakého cloudu, protože na těch datech se budou určité algoritmy diagnostikovat, jako máte chorobu, a někdo se rozhodne, že nechce, že chce mít privátní. Jo? A ten, co se rozhodne, že chce mít privátní, tak bude mít třeba vyšší poplatky u lékaře, ten, co se rozhodne, že je zveřejní, tak vlastně pomůže těm algoritmům dělat lepší diagnózu, to znamená, že třeba bude mít za to nějaký peníze zpátky, nebo bude mít nějakou slevu na pojištění. Ty data o tom člověku mají hodnotu. A lidi by měli mít svobodu se rozhodovat sami o tom, jak s těmi daty budou uvažovat. Tady to není fantasmagorie, protože už dneska Zuckerberg říká, že by chtěl vymyslet Facebook, který by měl vedle té volné verze, která je placená z reklamy, taky verzi soukromou, kde si prostě zaplatíte $250 ročně a nebudete mít žádnou reklamu, protože jste to zaplatil. Jo? A z toho plyne, že vlastně ty údaje o tom, jak se chováte na Facebooku, mají nějakou hodnotu, nikdo neví přesně jakou, možná, že to ví Facebook, možná, že to ví ty velké AI společnosti, ale já bych chtěl, aby to viděli lidé, aby se dokázali rozhodnout, jestli to za to stojí, jestli nejsou ochotni si koupit zpátky svoji privátnost údajů. Takže proto si myslím, že budou vznikat datové trhy a ty technologie umělé inteligence to budou pomáhat, protože potom bude velikánská poptávka. A co ještě zajímavější je to, že my dneska trénujeme AI algoritmy v problémech, kde data nejsou.
jsou problémy v budoucnosti. Například zácpy autonomních aut. Tak, já bych chtěl třeba vidět, jak řešit ty zácpy, že to bude zacpaná D1, nebo jak se jmenuje, tady ta dálnice, na který jsem dlouho nebyl, a budou tam autonomní auta. My to nevíme, protože takový data nejsou. Ale už dneska některé země, třeba Singapur, staví dálniční síť takovou, aby fungovala pro autonomní auta. Vlastně Singapur je země, kde vlastně mají největší zácpy na světě, nemají tam žádný prostor, je to celý ostrov, je to zasypaný pískem, vlastně nevidí to, kam se vrtli a nemůžou nic dopravou. Takže oni jsou ty první, kdo pilotují autonomní auta. A už dneska staví dálnice tak, aby vyhovovaly případným zácpám pro autonomní auta. A proto, abyste to dokázali se učit ty algoritmy, dokázali se o tom rozhodovat, potřebujete mít nějaké modely. A umělá inteligence, konkrétně obor mutačních systémů, vlastně umožňuje syntetizovat data nějakého komplexního systému budoucnosti, jako je třeba dálniční síť plná autonomních aut. A nejen to, dneska už vznikají takzvaný, a to je teda hodně pokročilá věc, to je pouze pro ty bystré hlavičky, dneska vznikají algoritmy, které generují umělá data, která jsou k nerozpoznání od těch lidských. Jo? Tady ty dvě sítě, co tady máte namalované, jsou vlastně příklady těch algoritmů umělé inteligence, které se něco učí. Jo? Ta červená a ta modrá. Červená, vidíte, že má nějaký, něco má na vstupu, něco jde zleva doprava a něco jde zprava ven a to vylízá. To co jde ven, je výstup, to, co jde dovnitř, je vstup. A tady jsou dvě sítě. Jedna se učí generovat něco, a druhá se to učí rozpoznávat. Červená generuje, modrá rozpoznává. Jo? A co je zajímavé, je to, že ta červená síť se třeba může učit generovat fotku obličeje. Ať dá to tak, že míchá ty generované příklady, co sama vymyslí, co sama usmyslí, a ty reální příklady. A cpěje ty modré síti a učí tu modrou síť rozpoznat, kde ta červená kecá. Jo? A to je velký výsledek. To publikoval Ian Gutfellow asi před 4 lety, mladý kluk, postdoc, hnedka po doktorátu, který mimochodem potom nastoupil v Google asi za $1 million ročně a potom napsal sám článek, že AI věci jsou placený jako hokejisti, teda ne já, jo, v Americe jsou placený věci jako hokejisti, protože to byl opravdu ohromný výsledek. A on vlastně tím se naučil generovat data, tak kde ty data nejsou. Jo, pro spoustu algoritmu umělé inteligence potřebujete data a buď to se nedají pozbírat, nebo jsou nějaké omezení, které třeba plnou z privátnosti údajů, že se nedají zveřejnit, na tom je potřeba ty data umět uměle generovat. A to, že tady ty sítě, to se říká teda Generative Adversarial Network, GANI sítě, že dokážou generovat obrázky, které jsou nerozpoznatelné od normálních fotek, to je vlastně úžasný. Já jsem viděl startup, který se jmenuje DID, izraelský, a ten zase řeší opačný problém. Ten chce umět zašumět vaší fotku tak, teď se ukážu, zašumět, jo? To je fotka, kterou počítač vlevo rozpozná jako prase, jo? A teď, když se vezme algoritmus, který vygeneruje nějaký šum, tam to barevně je šum, ale ten šum vlastně v sobě nemá žádnou informaci. Ale je tak výborně nastavený a spočítaný, že se přilepí k té fotce. Ta fotka vypadá úplně stejně, ale ten počítač to rozpozná jako letadlo. Jo? A takových příkladů vlastně se dá udělat velké množství. Jo? Takže vy vlastně můžete mát ten počítač. A ten startup v Izraeli, DID, dělá to, že vytváří takovýhle šumy, který vy si můžete přilepit přes svoje fotky na sociální síti, a žádný algoritmus vás nenajde. Dneska, jestli máte nějaký fotky na internetu, pojďte do Číny, tam ta matka vás tam pozdraví a napíšou vám, jak se máte a co vám uteklo z účtu. Že? Tam matka poznají. A kdybyste chtěli ty fotky vás nebo vaši děti mít na internetu a chtěli byste, aby byly studově nerozpoznatelný, ta podobná technologie ji dokáže tak zašumět, že vám připadá stejná, ale ten stroj vlastně už ji nerozpozná. Tak, umělá inteligence, takzvaná adversariální, jsem se zakecal. Adversariální umělá inteligence, to je umělá inteligence, která vlastně pracuje
v nepřátelském prostředí. Tady, jak se honily ty dvě neuronové sítě, to byl takový hezký, hezký příklad. Jo? Ale dneska v oblasti cyber security, kybernetické bezpečnosti, už to funguje tak, že už neútočí lidi, protože co by se obtěžovali. Dneska už útočí umělá inteligence. Jo? Dneska opravdu ty útoky se vlastně nějak jako napíšu jednoduše, ale potom to vysazení, útočení na počítače, na účty, na lidi, to už všechno dělá umělá inteligence. Jo? To už nedělají lidi. A proto je potřeba, aby na té straně obránců to nebránili lidi, a taky by to bránila umělá inteligence. A vytváření těch programů, kteří jsou schopni vlastně bojovat a pracují s tím předpokladem, že tady je taky program, který vlastně se snaží se mi dostat do počítače, to je netriviální věc. A tomu se říká adversariální AI nebo adversariální strojové učení. Vy třeba můžete mít nějaký antivirus, který umí rozpoznávat nějaké útoky, když bych já chtěl být útočník a vím, že ten antivirus je napsaný pomocí strojového učení. Kdybych já chtěl zaútočit na tu firmu, co virus prodává, tak já se budu snažit ušpinit ty trénovací data. A já ušpiním tak, že ten algoritmus se naučí trošku jako divně, že tam nechá nějakou dírku, který já vím, já se potom tou dírkou dostanu. Tomu se říká poisoning data, nakazit trénovací data. A nebo se dá počítat, jakým způsobem se dá jednoduše takový algoritmus obejít. Jo? Takže to je všechno, co se týká adversariální umělé inteligence. Co je důležitější pro mě dneska, je takzvaná vysvětlitelnost a zodpovědnost umělé inteligence, AI explainability a AI accountability. Ty neuronové sítě, co jste tady viděli, ta celá oblast strojového učení funguje strašně přesně, strašně rychle a jsme z toho všichni úžasní, ale nikdo neví proč. No, to je vlastně hrozně zajímavé. Když bych já si rozebral tu kameru toho autonomního auta, a chtěl bych zjistit, proč tady zjistila, že tady mám zahnout doprava, tak já to nejsem schopen deduktivně zjistit. Jo? To je vlastně jako zvláštní. Já jsem schopen jako garantovat chování toho algoritmu statisticky, protože prošel velkým množstvím testů a hodněkrát to projel, takže to je bezpečný, dobře to dopadne. A není tam ta logická deduktivní záruka, že přesně vím, proč jsem se takhle rozhodnul a tudíž vím, že se nestane něco nepředvídatelného. To prostě třeba v těch autech to dneska není. Jo? A my jsme se jako lidi vlastně na to docela zvykli, nevadí nám to, prostě budeme tady vozeni auty, které nemají v sobě ten prvek explainability. Ale třeba v doménách, jako je zdravotnictví, tam to tak nebude. Já si myslím, že velký průlom umělé inteligence do zdravotnictví čeká na to, až se ty algoritmy opravdu naučí správně vysvětlovat své rozhodnutí. Jo? Takže to je pro nás jako pro vědce, to je ohromná velikánská challenge, umět navrhnout algoritmy, které budou explainable. Také si vlastně myslíme, že když ty algoritmy budou vysvětlitelné, tak vlastně ponesou menší riziko a bude pojištění vůči nim levnější. Jo, AI se bude pojišťovat, AI se bude nějak regulovat, jo, každý prostě bude poptávka potom, aby vás někdo pojistil před tím, že se to auto nevybourá samo, nebo by vás někdo pojistil, že vás někdo neupeče doma, protože vám špatně bude fungovat klimatizace, kterou řídí AI. A to pojištění samo o sobě vlastně reprezentuje nějaké riziko. A čím ta AI bude víc predikovatelnější a vysvětlitelnější, tím to riziko bude nižší a tím ta pojistka bude levnější. Další velký problém, jak teda co se týče té explainability, asi všichni víte, že lidi, co se zajímají etikou umělé inteligence, tak vlastně pořád zkoumají, co by se stalo, kdyby tady nějaký auto si mohlo vybrat, jestli přijde jednoho chodce nebo školku dětí, jak by se rozhodlo, jaký etický problém. Já na to nevěřím. Prostě to se nestalo vlastně nikdy lidským řidičům, že by se to stalo autu. Já si myslím, že důležitější je zjistit, proč ty Boeingy padají k zemi, že jo. To je vlastně, to je AI explainability, to je ta odpovědnost, aby se nestávaly chyby toho typu, že ten systém je tak složitý, že ho nedokáže vlastně nikdo celý zkontrolovat. Jo, a to u toho letadla se ukázalo, že to tak je. Tam nebyla žádná chyba někoho, že by někdo něco zanedbal. Je to prostě těžký, jo. Takže jezděte vlakem, ušetříte CO2. Já si tam legraci.
Dalším velkým problémem, co nás zajímá, je používat strojové učení pro to, abychom se učili fakt těžké věci. A ty těžké věci třeba jsou programy. Dneska je málo AI programátorů, tak je potřeba umět spoustu programů generovat sami. A DARPA dneska sponzoruje velký výzkum v oblasti automatického vzniku softwaru. Jo? Když máte software, chcete zkontrolovat, jestli funguje správně, tak ho buď to můžete rozdělat na kousky, nebo ho můžete párkrát vyzkoušet, a nebo můžete vzít ten kus toho kódu a pustit ho do internetu a spočítat, kolika jiným kódům se podobá a jak moc se jim podobá. A když tam ty podobnosti budou všechny jako nějak jako správně nastavený, tak to znamená, že to je dobře napsaný. Když tam budou nějaké anomálie, nějaký nesmysl v tom kódu, tak statisticky se to dá vypozorovat. Jo? A takováhle kontrola toho programu je vlastně hodně podobná tomu, jak umělá inteligence dělá překlad jazyka. V minulosti, až třeba do roku 2005, se překládal jazyk z jazyka tak, že když vám řekl někdo větu francouzsky, vy jste ji rozdělili na ty slova, na tu větnou strukturu, vytvořila se vlastně gramatika, že jo, udělal se semantický model té věty, pak se našel semantický model v češtině, pak se zase vygenerovala ta česká věta přes ty slova a ty různé vazby. Typický prostě výpočetní algoritmický proces. Takhle se dřív překládalo. Dneska se takhle nepřekládá. Dneska jsou velký, hluboký nerový sítě, ty se naprogramujou, zavřou se do krabice, pak se stáhnou dokumenty z Evropské unie, které jsou v 28 jazycích, se tam všichni nalejou a z těch právních dokumentů, kdy vypadne překlad, který prostě krásně překládá mezi 28 jazyky. Jo? A už tam není žádná jakoby logika, žádná gramatika, žádný slova tam nejsou. Nic tam není, prostě je to celý, to je veliká mlha, která je výborně natrénovaná na dokumentech, které už jednou přiložili lidé. A úplně stejně se lidé bojí, že může vznikat ten program. Když vlastně ta umělá inteligence je schopna napsat ten text vlastně, dneska už třeba spousta textu se píše sama, jo? Zprávy, finanční zprávy se píšou sami, zprávy o počasí se píšou sami, sportovní zprávy se píšou sami. Ne vždycky, ale častokrát. Jo? Když už prostě AI umí psát takovouhle sadu vlastně zpráv, co my čteme dneska, tak asi bude umět brzo psát i komplikovanější texty. A právě věci v DARPě se bojí toho, že taky může umět začít psát sama programy. Jo? Já si nemyslím, že je to nějaká hrozba, že prostě by se tady sama začala jako nějak líknout umělá inteligence, ale že prostě bude tak málo lidí, bude potřeba tak moc psát umělou inteligenci, že se prostě bude používat metod, kde s nejmenším počtem lidí vznikne co možná největší množství programů. Dneska těch řádek kódu vzniká ročně 111 miliard řádků kódu. Já nevím, jaká část toho je lidsky psaná. Řekl bych, že většina je lidsky psaná. Nějaká část dneska už je psaná strojově, už dneska ji píše umělá inteligence, ale velká část je psaná lidsky. Já si myslím, že v budoucnosti 90% bude psáno stroji. No a poslední, co se nás zajímá, je AI on the edge. Schopnost umělé inteligence dostat se z těch cloudů, z těch datových center, do těch malinkatých prvků, jako jsou klíče, jako jsou hodinky, jako jsou brýle. Brýle, zajímavé, že jo? Brýle, pamatujete si všichni na ten trend těch chytrých brýlí, co tady byl? Proč tu nejsou? Nefungovalo to? Byly tupý? Nejde to tady proto, protože to bylo společensky nepřijatelné. Vlastně je to příklad technologie, kde to vlastně lidi nepřijali. Jo? Samozřejmě, tehdy, když byly, tak byly tupý. Ale pro ty Apple a Google a Tesla není problém je doladit, aby nebyly tupí. Jo? Prostě to dokázali spoustu věcí, co nejsou tupí a fungují dobře. Ale prostě lidi to nepřijali. Prostě zásah do soukromí. Úplně masivní. Jo? Prostě proto tady nejsou chytrý bílé. Google ten projekt přerušil. Nemyslím, jestli úplně zastavil, ale přerušil ho. Tak, já teď koncem si vypítval na svoji první asi čtvrtinu přednášky hodinu. Takže ještě 4 hodiny, 4 hodiny. Já to strašně zrychlím, jo. Aplikace v umělé inteligenci, já tady nebudu vyjmenovávat, asi každý z vás si dokáže představit, kde všude dneska umělá inteligence operuje, ale to, co vám chci říct, je to, že se ty aplikace dělají do třech kategorií.
je potřeba si to opravdu umět rozpoznat. Zbytek to jsou takový ty AI aplikace, které dneska hejbou světem a vytváří tu ekonomickou hodnotu. Jsou ty všechny nástroje, co vám doporučují, nákup věcí na Alze, věci, kde takový to RPA, kdy se nahražují sekretářky v práci algoritmama a vlastně jako vytlačují nějakou lidskou sílu. Všechny takový ty AI algoritmy ve finančnictví a v pojišťovnictví a v budoucnosti třeba umělá inteligence pro návrh léků nebo pro přesné zemědělství. To jsou všechno takové ty praktické AI aplikace, které generují nějakou ekonomickou hodnotu. Jo? A díky tomu, že ji generují, umějí to lépe než lidi, tak tady v té části vlastně budou ty lidi z toho pracovního trhu vytlačovat. Ty lidi tam prostě přestanou být, protože spoustu z těch věcí, třeba jako je ta finanční analytika, lidé dělají méně efektivně. Pak to je druhá skupina aplikací, a to je umělá inteligence pro společenské a lidské dobro. Jo, AI for social and societal good. A to je rozvíjící se oblast, která vlastně roste hrozně rychle posledních třeba 4-5 let. A taky tam patří autonomní auta, protože autonomní auta ve své podstatě nejenže nám tady pomáhají zase s něčím novým, ale o 1 milion lidí umře méně za volantem, že jo? Ročně umře zhruba 1 milion lidí za volantem. Takže pomáhají lidem. Budou elektrický, takže budou méně obtěžovat životní prostředí. Najdeme-li nějaký zdroj energie, to jsme ještě nenašli. Jo? Taktéž věci, které se třeba týkají toho healthcare, jo? Ve zdravotnictví AI přijde, AI ve zdravotnictví bude velikánská revoluce, protože podle mého názoru zdemokratizuje zdravotnictví. Ve zdravotnictví dneska je spousta práce, kterou dělají lidé a dělat ji nemusí, že jo? Třeba lékaři. Taková zbytečná vlastně profesa skoro dneska, jo? Lékaři tráví 90 času tím, že dělají diagnostiku. Oni furt něco měřejí a zkoušejí a posílejí vás od jednoho k druhému. Nahrávají si vás, že jo? Dělají si vlastně kšefty tím, že si vás posílejí mezi sebou. Hrozně drahý. A to stojí ten systém strašné množství peněz. Diagnostika, kdybych já si dokázal sebrat vzorky svého těla, jakože ty instrumenty vlastně už jako se vyvíjí, existují, kdybych si dokázal rozumně ty vzorky svého těla sebrat a někam je poslat do cloudu a nechat svůj zdravotní stav porovnat ze, já nevím, s 500 miliardou lidí, kteří mají taky nějaký symptomy, tak já bych se vlastně dokázal pomocí strojového učení výrazně lépe dozvědět, co mi je, a výrazně lépe bych chtěl dozvědět, jaká medikace pro tento druh onemocnění funguje. Takže já neříkám, že chci lékaře nahradit, ale velká část toho, co dělají, je neefektivní a hrozně drahá. Jo? Dneska v Americe do platů doktorů jde čtvrtina veškerého rozpočtu zdravotnictví. Do nákladů na léky jde druhá čtvrtina. Jo? Do nákladů na sestry jde méně než 10%. Jo? Prosím? K tomu se ještě dostanu. Samozřejmě, ty právníci pojišťují chybu doktorů. A když umělá inteligence dokáže snížit chybovost té diagnózy, bude-li vysvětlitelná, nemůže být nevysvětlitelná, když mají v sobě tu vysvětlitelnost a sníží chybovost diagnózy, tak se i sníží chybovost zdravotnictví a tudíž i ty ohromné peníze, co jdou do toho pojištění chyby lékařů a na platy právníků. Souhlasím s tím. Takže já si myslím, že v budoucnosti se třeba v tom zdravotnictví se ta práce rozdělí a doktorů bude potřeba výrazně méně. Protože spousta práce, co kteří dělají, udělají stroje, ale sester bude potřeba výrazně více. Jo? Spousta lidí říká, budou roboti nás obsluhovat v nemocnici, nepotřebujeme sestry. Já si myslím, že v budoucnosti budou země, které budou vlastně prosperovat, budou bohaté, budou fungovat, protože dokážou vydělat spoustu prostředků na umělé inteligenci. A ty dokážou investovat do bohatství společnosti, které si bude moct dovolit lidské sestřičky. Jo? Bude si moct dovolit platit, aby se o starší lidi v nemocnici staraly sestřičky. A pak si myslím, že budou země, které budou nesofistikované, které jakoby v té soutěži budou prohrávat, budou mít méně prostředků a tam teda bohužel budou ty lidi obsluhovat roboti. Protože roboti budou levný, ty nebudou jim stát. A ta sestřička bude vždycky
nákladná. Já bych chtěl žít ve společnosti, která bude natolik sofistikovaná, kulturní a technologicky vyspělá, že si bude moct dovolit sestřičky v nemocnicích a ne doktor. No, takový příklad toho, jak já si myslím, že se vlastně změní zdravotnictví, že se výrazně zlevní, že se zpřístupní lidem a se tam otočí ten poměr nákladů do péče versus diagnostiky. Dneska je diagnostika hrozně drahá. No a pak to je ta třetí kapitola aplikací a to jsou aplikace, které se týkají bezpečnosti. Tam patří všechny ty cyber security firmy, které vlastně dneska nás tady chrání. Jo, kdyby nebyly cyber security firmy, tak vlastně bychom nemohli fungovat. Bezpečnostní firmy, firmy, které se zabývají robotikou v případech zemětřesení a požárů, AI aplikace, které fact-checkují, které vlastně identifikují, které zprávy jsou pravdivé, které jsou nepravdivé. Třeba jak jste viděli, jak se dokáže fotka zmanipulovat pomocí umělé inteligence, věřte mi, že za pár let lidské oko nepozná, jestli zpráva na CNN je pravdivá nebo není. Jestli prostě vznikla v laboratoři nebo jestli byla natočena. Proto prostě bude potřeba enkrypce, podpisování toho kontentu, abyste věřili tomu, že ta zpráva je reálná a že to video nebylo vytvořené uměle. Takže AI aplikace pro detekci vlastně uměle vytvořených obrazových a videových zpráv. Tak já to zrychlím k tomu, k té práci. Jo, vždycky, když se mi zeptají lidé, tak Michale, ty jsi ten AI vědec, pověs mi, co má jít naše dcera studovat. Tak já vždycky říkám, že když jí nasměrujete na nějaké stávající zaměstnání, máte 50% šanci, že bude nezaměstnaná. Protože 50% veškeré práce zmizí. Jo, ono samozřejmě nějaká práce přibude, bude nová, jiná. Ne každý se bude moct rekvalifikovat z té staré na tu novou, ale je pravda, že ten pokles té práce bude dramatický. A já třeba nesouhlasím s tím, co zjistila zpráva umělé inteligenci, kterou zadal Barack Obama v roce 2015, myslím, která říká, že, to téma nosili někde, ta zpráva říká, že 83% práce v Americe, která je placená méně než 20%, než $20 za hodinu, zmizí. A pouze 4% práce, které jsou dražší než $40 za hodinu, zmizí. Jo? Že on říká, nízkopříjmová práce zmizí. A já říkám, že to vůbec není pravda. Já si myslím, že bude mizet primárně ta vysokopříjmová práce. Protože umělá inteligence není hloupá. Proč by paběrkovala $4 práci? To ať klidně dělají lidi. Je jednodušší konkurovat právníkům. Ty jsou drahý. Prostě ty to mají velký platy, mají velké hypotéky, ty právníci všichni. A přitom ta práce, co dělají, je, že teda ne všichni, ale třeba ty juniori, ty právníci, koncipienti, se učí na tom, že kontrolují ve smlouvě to proti sobě. Jo, kontrolují, jestli tam ty věci se dějí. Je to práce, která vlastně je intelektuální, ale je repetitivní a extrémně nekreativní. Jo? A to je práce, kde stroj může pomoct. Já třeba jsem takhle viděl startup v Londýně, který se zabývá tím, že automatizuje proces due diligence, když se kupují firmy. Nebo startup MIT teď automatizuje proces, kdy se proti sobě porovnávají smlouvy o mlčenlivosti. Jo, v Americe je korporace, než spolu začnou vůbec dělat nějaký biznis, tak si musí podepsat smlouvy o mlčenlivosti. A každá je jiná. A než se dohodnou, aby nějak fungovala, trvá měsíc. Spousta času zmizí, je to nákladný na lidskou práci. Protože to je totálně automatizovatelná činnost. Takže já si myslím třeba, že právníci jsou příklad té profesie, která prostě bude pomalu mizet v takové té jednoduché části, v té koncipientské. Kde je tady právník? Nezeptal jsem se. Já si myslím, že v té koncipientské části právničiny ta práce bude ubíhat. Bude mizet, protože bude drahá a stroji budou umět lépe. Bohužel ty koncipienti si učí tu práci, teda na tom získávají zkušenosti, které potom použijí v té komplikovanější práci, takže nevím, jakým způsobem se budou připravovat na to své opravdu budoucí povolání. Jo? Myslím si, že těch právníků opravdu bude méně. Všichni ty finanční poradci, aby vám někdo spočítal, do čeho máte investovat? Prosím vás, to ty stroje umějí líp, že jo? Ty to udělají přesně. Aby vám tady někdo počítal, jaký máte pojištění?
Nesmysl. No to nejsou potřeba lidi. Zase práce repetitivní, intelektuální, ale repetitivní. To jsou všechno joby, kde si myslím, že ta práce bude mizet. Hrozně rychle. To, co zmizí, ale úplně nejdřív. Bohužel jsou chudáci řidiči. Kde tady řidič? Řidiči si myslím, že mají vlastně hrozně těžký. Jo? A to proto, protože to je taky práce intelektuální. Intelektuálně je velmi náročná, může být i zajímavá, ale je nahraditelná těma robotama. Vlastně je. Například v Americe je, na to je poznamenáno, 2,5 milionu řidičů a 3,8 milionů profesí, která je nějak spojená s řízením nebo s manipulací, která opravdu zmizí do 10 let. Protože platit člověku plat za to, že odveze nákladňák z východního na západní pobřeží, jsou vyhozený peníze. Ten tam přesně může dojet sám. Protože byste platil toho řidiče, to není potřeba k ničemu. Třeba se říká, že na to, aby dokázal ten nákladňák přejet z nějakého depa na východním pobřeží do nějakého depa na západním pobřeží a potom pouze mezi těma depama, že by to rozváželi lidi, to je prostě otázka několika málo let. Jo? Že to, prostě to fakt není, to už je technicky skoro vyřešený problém. Jo? Já jsem dělal startup na MIT, který se zabývá jedním z problémů, který ještě není vyřešený, proto aby ty nákladňáky mohly jezdit sami. Co byste řekli, že je nejtěžší? Proč si myslíte, že nemůžou ty nákladňáky dneska jezdit sami z východního na západní pobřeží? Ostatní řidiči, který nejsou já. Přesně tak. Jo? Je tam ten jeden moment a to je to zapojování se do pruhu. Jediná věc, zapojit se do toho pruhu, který se zužuje z dvou pruhu do jednoho, to je to, co ty stojí vlastně umějí sami, ale neumějí s lidma. Ty lidi vlastně vždycky vytlačej. A to je fakt velký problém. A ten startup, jeden můj kolega Michal Čap, který tam někdo dělá chief technical advisora, tak ten dělá to, že vlastně vytváří ty modely lidských řidičů. Vlastně zkoumá, jak lidi uvažují a vytváří jich modely, aby se ty automaty dokázaly vlastně dohodnout s těmi lidmi, aby tam občas pustili. Takže to je jeden z důvodů, proč to vlastně ještě dneska není. Tak, mluvili jsme spolu o té medicíně, že jo? I o tom softwaru. Tak já bych teda tu práci bych uzavřel takovou poznámkou, že si myslím, že trend, kdy vlastně dlouhodobá zkušenost v práci se nahrazuje datovou analytikou, přechází. Že vlastně spousta práce, kde prostě někdo něco intelektuálně dlouhou dobu dělal, už má prostě naběhané, ví, jak ty čísla pod sebe zapadají, prostě umí výborně reportovat někam nějaký účetnictví nebo daně, nebo právo. To jsou vlastně všechno joby, které se budou automatizovat a já bych svoji dceru dneska na práva asi neposlal. Chtěla, ale uvidíme. Tak. Já bych to chtěl ukončit, mám takový dva ukončující slajdy. Jeden je o tom, jak tady má vypadat škola. Jak máme učit děti, aby vlastně dokázali zajistit to, že my budeme ta země, kde bude nějaký AI bohatství, který nám bude umožňovat platit ty lidský sestřičky. Jo, lidský lidé to, kteří prostě budou se starat o lidi. Tak za první si myslím, že se je potřeba učit ve školách, jak se věci boří a jak se věci staví. Jo? Myslím si, že naše škola není úplně připravená na to, aby učila, jak se věci boří, jak se věci staví. Kritické myšlení, debatování, to jsou prostě věci, které jako nemají u nás tradici. Já jsem učitel, já to vím, nic nepovídejte. Jo? Prostě nemá to tradici. Myslím si, že to je jeden ze základních problémů. Děti by se měly učit debatovat, umět psát básně, sochařit, malovat, ale prostě vytvářet věci, stavět startupy, dělat věci jinak, než děláme my, umět challengeovat status quo, umět mít status quo. To je jeden z předmětů, build and destroy, to bych učil od první třídy až do maturity. Druhá věc jsou znalosti. Dneska prostě mi děti mi říkají, já si to najdu. Jo, to máme to učit, když to prostě všichni můžou najít? Já říkám, ano, máme. Škola je od toho, aby dětem dala ten fundamentální znalostní podklad, nad kterým jsou schopni pracovat s daty, které si sami vyhledají. A děti, které nemají ten fundamentální podklad, jsou manipulovatelné a my nechceme manipulovatelné děti. My chceme děti nezávislé, aby se dokázali správně rozhodovat. A proto je potřeba učit fakta. Provádějte tím základním faktografickým světem, aby o tom nad ním dokázali stavět. Já bych doporučoval strojnásobit matematiku. Nechápu to, že v české společnosti je v pohodě na párty říct, hele, matika to není pro mě, to jsem nikdy nedávala, ale říct, hele, já neumím číst, to kdo nepoví, že jo?
A pro to matematika, to čtení, to je stejně důležitý. Stejně důležitý. Děti, co prostě neumějí počítat, nemají k matematice vztah, tak se neukáží spočítat, jestli to, co čtou někde na nějakém serveru, jestli je pravda, nebo jestli to je manipulace. Neukážou. Nemají k tomu vztah, tomu číslu nerozumějí. Já si myslím, že pro demokracii je klíčový, aby děti uměly matematiku, protože ta matematika je bude osvobozovat. Takže matematiku, fakta, umět programovat. A to ne proto, aby se stali programátory, ale proto, aby věděli, jak ty stroje jsou naprogramovaný, aby jim rozuměli, aby měli empatii vůči té umělé inteligenci, která je obklopuje. Hrozně důležitý. Empatie vůči strojům, empatie vůči programům. Zásadně takhle si uvědomí, že když si nakupují něco na Amazonu, tak to je proto, že to někdo nějak spočítal, protože se mi podíval do toho e-mailu a tam viděl, o čem si píšu s někým, tak to pochopěj a budou s tím, jakoby budou tomu rozumět. Vědí, že to je doporučený, protože jsem si o tom podal s kamarádkou. Když to ale tomu nebudou rozumět, programovat nebudou umět, zase budou manipulovaný a my nevíme proč. Takže umět vlastně rozumět tomu světu, který bude obklopovat. Znalosti, matematika, algoritmizace, programování. Další, co je potřeba děti učit, je empatie. Umět je učit pracovat s lidmi, umět je učit sociálním důvodnostem, schopnosti starat se o ostatní, soucitu. To je hrozně důležitá věc, zvyšovat empatie dětské populace. Tak se snažit o to, aby u těch, kdo to mají, aby to bylo hodně vidět, aby inspirovali ty ostatní. Ale já si myslím, že empatičtí lidé budou lidé, kteří budou mít velkou šanci na budoucím trhu práce. Lidé, kteří jsou empatičtí, sociálně inteligentní a lidi, kteří jsou empatičtí vůči lidem a empatičtí vůči strojům. Když se mi zeptáte, co bude, kdo bude líder budoucnosti, kdo bude líder za 10 let, říkám, že to je ten, kdo bude rozumět lidem a bude rozumět strojům zároveň. Taková ta duální empatie vůči strojům a lidem, prosím. Jasně. Ano, souhlasím, jsou různý úrovně empatie. To, co jsem chtěl říct, je to, že lídr budoucnosti, ten, kdo bude vlastně schopen vést lidi, být, třeba si myslím, že už to budou manažeři. Je to někdo manažer? Myslím si to, že manažer jako povolání taky zmizí, jako schopnost vlastně řídit lidi, rozhodovat to, dělit práci na podúlohy a kontrolovat, kdo co udělal. To si myslím, že se asi už nebude dít v budoucnosti. Ale lidi, kteří jsou vizionáři, kteří jsou schopni formulovat vizi, rozumějí umělé inteligenci, rozumějí matematice, rozumějí internetu, co se tam děje a rozumějí lidem, jsou ti, kteří budou schopni být lídry v budoucnosti. A naposled ještě jsem chtěl říct, že to, co si myslím, že přijde, nebo pardon, to, co si myslím, že je důležité, jsou hodnoty. Měli bychom děti ve škole učit hodnotově primárně. Jo, to je ta klíčová věc. A já si vlastně myslím, že hodnotový systém, který jde vlastně k zodpovědnosti za sebe a zodpovědnosti za svobodu osobní i společenskou, je velmi důležitý. A já tady uzavřu přednášku 4 věcí, kterých se bojím, a potom dám prostor k dotazům, jestli ještě to vůbec bude možné. Za prvé se bojím toho, jestli tady pro nás umělá inteligence nechá nějakou energii. Jo? To vlastně si lidi moc neuvědomují, ale AI je energeticky velmi náročná. Víte, kolik spotřebuje energie kryptování bitcoinových operací na světě? Hodně, správně. Úplně stejně jako spotřeba energie v Irsku nebo třeba v České republice. Takže veškerá energie, co my tady spotřebujeme v Čechách, to spotřebují všichni, kdo za ten rok udělají transakci bitcoinovou internetu. Představte, jak malá část těch výpočtů jsou ty bitcoiny. To je fakt malá. A ty výpočty rostou exponenciálně. Takže já se nechci dožít toho, kdyby umělá inteligence bude vypínat ledničku, protože potřebuje počítat. Prosím? No tak, no otázka, jestli to půjde. To já nevím, jestli dneska jste schopen vypnout servery s Gmailama.
Prosím? Decentralizace zdrojů, jasně, ano, decentralizace zdrojů, ano. Ano, souhlasím, decentralizování zdrojů, ale jako vypnout dneska internet vlastně už nejde. Umělá inteligence vás spravuje bankovní účty. Takže jakmile byste si prostě řekli, že ty bankovní účty vypneme, tak skončila civilizace. No jasně, ano, souhlasím. A co, ne pouze výpočty, ale i ty auta, že jo? Dneska prostě, kdyby se všechny auta překlopily z dieslu na elektriku, tak se nenabijou, že jo? Prostě neexistuje tolik energie v síti, který by napojila auta. Takže máte pravdu. Je to velká slabina umělé inteligence, ale v zásadě i nás. Takže to, že jsem říkal, že by nám umělá inteligence vypněla ledničku, to byl takový forek, jo? Ale v principu to znamená, že si myslím, že tu není dost energie pro všechny dneska. No. Druhá věc, čeho se bojím, je to, abychom měli dost kvalifikovaného talentu, který umí stavět umělou inteligenci. Protože okolo těchto profesí bude vznikat národní bohatství. Jo? Ty daně budou primárně od lidí, který generují umělou inteligenci. Já jsem říkal, že před několika lety, asi před 10 lety, HDP Slovenska bylo stejný jako obrat Google. Jo? A na Slovensku je co 10 milionů lidí, v Google to pracuje 50 tisíc inženýrů a z toho půjde třeba polovička dělá jako nějakou práci. 25 tisíc lidí versus 10 milionů lidí. Jo? A prosím? 6 milionů. Jo, tak se omlouvám. Tak je to lepší, je co na hlavu. Takže já si myslím, že vlastně opravdu ta ekonomika bohužel se bude prostě točit, nebo ta výkonnost ekonomiky okolo vlastně práce v oblasti umělé inteligence a my jako země bychom měli být schopni umět umělou inteligenci tady vlastně mít. Potom jestli teda zbyt dost práce pro ty ostatní. Jo, vlastně to je pro mě veliká bolest. Já si nejsem jistý, jestli vlastně bude dost práce pro všechny a jestli bude mít dost AI práce, abychom uživili ty ostatní a jestli tady bude mít natolik sofistikovanou politickou reprezentaci, která vlastně nás dokáže províst tou změnou toho pracovního trhu. Takže budeme pořád sociálně stabilní společnost. Já nevím, to je těžký problém. Tady vidíte dneska, jak tady jako dokážou lidi to dělat problémy z uprchlíků, které neexistují. Tak až bude lidem to bez práce, to budou první problémy, jestli to budeme schopni zvládnout. No a poslední samozřejmě teda manipulace voleb. Jo? To prostě takový smutný příběh, který umělá inteligence dokáže ovlivnit volby. Prokázalo se to ve Velké Británii, ve Spojených státech, ale i České republice, že vlastně lze sentiment voličů pomocí facebookové cílené reklamy ovlivnit, takže ve společnosti TikTok, která je rozplená na dvě půlky, se vlastně dají pomocí umělé inteligence ovlivnit volební výsledky. Tak a poslední slide. Zakládáme Prague.ai. Je to zapsaný spolek, který bude slavnostně otevřen ve čtvrtek. A je to spojení ČVUT, Karlovy univerzity, Akademie věd a hlavní města Prahy v oblasti umělé inteligence a chceme přispět k tomu, aby se z Prahy stalo to AI ekonomicky úspěšné, samostatné a zdravé město. Tímto děkuju za pozornost a dám prostor k dotazům. Tak, prosím. Moment, prosím, podáme mikrofon, vydržte chviličku. Jo, slyšíte mě? Ano. Jo, dobrý den, pane profesore. Já se chci zeptat, jestli teda ta umělá inteligence počítá s člověkem. Protože tuhle, já nevím, jak je to dlouho, ale myslím, že Google nebo někdo chtěl naprogramovat chatovacího robota, který si povídal na fórech a velmi rychle se z toho chatovacího robota stal nácek. Mm-hmm. No. Takže to je jedna věc, jestli prostě počítá s tím, jak ty lidi ostatní se chovají. A druhá věc potom k těm autům. Nejsem přesvědčený o tom, že se naučí jezdit úplně když za jakýchkoliv podmínek, ale to je jedno. Ale problém je, že když se stane něco, že nabourá to auto s umělou inteligencí, tak jsou toho plný noviny, všichni jsou z toho vyděšený, tak jestli tohle to taky je dostatečně vzaný v úvahu, protože když spadne letadlo, tak o tom vědí všichni na celém světě, to, že za ten den
zahyne 10x víc lidí v autech, to nikoho nezajímá. Ale prostě ten psychologický efekt je úplně jiný. Povím, k tomu prvnímu problému, to je velikánský problém, který ale není problémem umělé inteligence, ale problémem lidí. Jo? Říká se tomu algoritmický bias. Je to vlastně to, že v té datové množině, z které se ten bot něco učí, znamená teda v té sociální síti, nějaký latentní jev existuje a ten bot ho vlastně podchytí a pracuje s ním. Jo? Takže vlastně ten, jako tady v tom v té umělé inteligence pouze vlastně jako ukazuje, co je v nás. Jo? Takže to, že ten bot je nácek, je dáno tím, že tam prostě v té sociální bublině, kde jsem toho testoval, vlastně ty náckové byly. A zajímavý je umět jako tady ty biasy vlastně z těch dat vytáhnout. Jo. To je vlastně hrozně zajímavý problém. Jo. Třeba v banky mají spoustu algoritmus umělé inteligence, které vlastně říkají, jestli vám dají půjčku nebo nej. Vlastně vezmu vaše nějaký data a teď vám doporučuji, jestli to půjčku dostanete nebo ne. Kdyby se ukázalo, že ten algoritmus se rozhoduje pro to, jestli jste Rom nebo nejste, tak je tam ten bias na toho Roma. I když tam ty data jsou takový, když to ty data vlastně říkají, i když to vlastně je pravda, tak vy nesmíte se naučit ten algoritmus diskriminující z toho biasu, který v těch lidech je. A teď on vlastně vědci vymýšlí technologie, jak vlastně umět ty biasy identifikovat a z těch dat vyndavat. Vy jste se naučil vlastně algoritmus, který je fair. Fair umělá inteligence je vlastně nový obor dneska, který se vlastně snaží vyvíjet AI, která vlastně v sobě nemá tyto předsudky. Ačkoliv vlastně se ukáže, že neexistuje datová sada, která by byla těch předsudků prostá. Ale abyste vlastně tu AI měl trošku lepší než ty lidi, aby tam nebyly ty náckové, tak se vlastně dneska zkoumá, jak z těch dat ten bias vyndat. A není to jednoduchý. A k těm autům, tak jasně, budou nějaké nehody, už nějaké taky byly, že jo. Ale já si myslím, že vlastně bude jednodušší odlazovat ty autonomní auta z toho množství nehod, který bude, tak se budou podle mě odlazovat jako jednodušejc, rychlejc, než když nechají spadnout dvě letadla, aby zjistili, že tam nefunguje nějaký senzor vlastně. Jo. Takže já si vlastně myslím, že u těch aut, jako těch nehod, možná bude na hlavu míň, než v okamžiku to, kdy byly výtahy bez liftboje a taky si pár lidí ublížilo. A pak se zvyklo, že nemají výtahy. Ano, ten bude těžký, ale já si myslím, že těch psychologických jakoby nárazů ještě zažijeme hodně. No. Ano, prosím. Děkuji za přednášku. Tady dotaz. Moment, děkuji. Mě zajímalo, to je naše přednášce, je to trošku jinýho, spíš etnického, jestli říkám, že... Nezlobte. Budu pokračovat teda. Že se v rámci Evropy nemusíme bát zneužívání AI. Proč si to zrovna myslíte? Jako trošku to ještě rozvedu. V té Číně to dají takovým trošku jako brutálním způsobem a skrz vládu. Myslím si, že u nás to sami v bledně modrým dělají nadnárodní řetězce. Proč si myslíte, že Evropa bude odolná proti zneužívání AI? Já jsem neřekl, že bude odolná proti zneužívání AI, a řekl jsem to, že bude odolná proti zneužívání face recognition, rozpoznávání obličeje. Protože se to u nás neděje. V Evropě nemáte na každém letišti kamery takovým způsobem, aby chytli úplně každého pasažéra a každého pasažéra zaregistrovali automaticky. To v Evropě není. Jo? To se neznám takové letiště a v Číně takové letiště jsou. Jo? To je první argument. Druhý argument je ten, že jsou tu pravidla o tom, co se s daty může dělat a nemůže dělat osobními. Dneska jsou vlastně už jakoby právně, už jsou to právní regulace, nemůžete jednoduše data o uživateli vzít a poskytnout nějakému algoritmu, abyste na nich něco naučil. Jo? Jo?
nemůžete třeba poslat do Ameriky dneska už teda ty soukromí data, prostě už musí být v té oblasti, kde ty data vznikly. To v Americe není takový omezení, tam si prostě můžete s těmi datama podle bez ohru na to, kde vznikly, zacházet, jak chcete. V Evropě dneska prostě je velký tlak na to, aby se zachovávala privátnost informací, a ty informace jsou vlastně klíčová věc pro vlastně testování umělé inteligence nebo vyvíjení umělé inteligence takový, která vlastně má predikovat vaše chování, vaše tužby, to, co budete dělat. A protože to dneska v Evropě se snaží někdo regulovat, já jsem proti regulaci, já jsem vlastně velký punker, jo, ale co se týče tady správy osobních dat, tak souhlasím s tím, že když to v Evropě chce někdo regulovat, tak mě to chrání. Jo, kdybych byl v Číně, tak tam vlastně data o tom, kde jsem, co nakupuju, kudy jsem prošel, kde jsem jel autem, jsou někde uložený. A když nějaká státní firma bude chtít sem tom vyvíjet nějaký algoritmus, tak se může stát, že se dohodne s tím establishmentem a může ho vyvíjet. A to si myslím, že v Evropě by bylo nelegální. Bylo by to nelegální, ale velice běžné. Tak mi povězte, kde se to děje? Kdo to dělá? Hele, já vám to dám důkaz. Oblast rozpoznávání obrazu obecně se krásně vyvinula a funguje skvěle. Oblast automatické detekce útoku na počítačích se vyvíjí o hodně pomalejc. A víte proč? Nejsou ty data, protože je nikdo nemůže pustit. Ty firmy, co spravují infrastrukturu, když to teda možná, že nějaký čínský firm takhle mají, ale ty jiný normální firmy, co spravují infrastrukturu a mají kontrakt s tím zákazníkem, tak ty údaje o tom, co se děje u toho zákazníka, nemůžou sdílet, i když se jedná o vitální informace, které by pomohly vyvíjet lepší cyber security nástroje. Prostě to nejde, nejsou unifikovaný data, nikdo je nemá, ani univerzity, ani ty firmy, každá pouze kousek, a nemůžou je sdílet. A tady jako je takový jako hezký celospočetský požadavek, že kdyby to sdíleli, tak se ty algoritmy dokážou už výrazně lépe a jsme bezpečnější jakoby společnost. Ale nejde to, protože to je právně nemožný. Nemůžou se ty privátní data o tom, co se těch děje, sdílet. Kdyby to měla americká vláda, jakože podle mě ani ta to nemá, když jí neotevřou iPhone, iPhone ji neotevřeli americké vládě, nemá ten iPhone. Že já věřím tomu, že ani ta nemá ty data, ani od toho Ciska ty data nemá. Kdyby je měla, tak se může bránit útokům výrazně lépe, než se brání. A třeba se není tak úspěšná v tom bránění, jak by chtěla být. Takže opravdu si myslím, že není pravda, že se ty data dají tak jednoduše sdílat. Ale asi jsme moc technický. Máte ještě někdo dotaz? Dobrý den, děkuji taky za přednášku. Já bych se chtěl zeptat, jestli byste dokázal rozvést myšlenku s matematikou a odhalováním fake news. Mě to zaujalo, proč zrovna matematika podle vás je důležitou vlastností nebo schopností při odhalování fake news. Proč ne kreativita nebo právě ta empatie nebo nějaká jiná forma kritického myšlení? Já si myslím, asi neřekl, že by to byla matematika, ale myslím si to. A protože potřebujete automatizovat. Vy prostě nikdy nebudete mít tolik lidí, kteří budou totálně objektivní, aby dokázali, jako to je ten demagog.cz, vlastně se věnovat vlastně veškerým newsfeedům. Vy prostě tam potřebujete nějak automatizovat. A ta automatizace umělé inteligence je vlastně založena na matematice. Nějakém počítání, poměřování, podobnosti, vzdálenosti, nějaké dedukci, nějakému sbírání podporných argumentů. A to vlastně samo o sobě, jo, vy jste, a já už vám rozumím, vy jste se ptal na toho uživatele, jestli umí matematiku. Ano. Tak to jsem říkal, já to mám na dětech. Já mám děti a my se bavíme občas o tom, co vidí a čtou, a údaje o velikostech, množstvích lidí se posouvající z východu na západ, z západu na východ, o tom, kolik kde ubývá jaký vody, kdo čím straší. Je tam spousta věcí, které jsou přehnané, nejsou pravda, a mý děti si počítají a baví je identifikovat informace, které prostě jsou numericky
jakoby neseděj, jo? A proto já bych chtěl, aby ty děti vlastně byly inquisitive, aby si dokázali ty data spočítat. Nebo třeba porovnávání pravděpodobností. Když mě někdo straší, že se mi může něco stát, že na mě spadne spíš cihla než jabko, tak já to chci jakoby umět zhodnotit. Chci si prostě umět jakoby jako rozmyslet, co má jakou šanci, aby se stalo. Jo? Takže třeba když mě někdo bude děsit tím, že mi umělá inteligence vezme práci, tak já chci umět jako o tom jako něco víc sám jako vidět, říct si, jakou to má šanci, kolik je tady lidí, jaká tu je práce, jak se rychle mění, která se mění, čeho se mé práce týká, udělat nějakou jakoby numerickou analýzu toho, jak moc se mi to může dotknout, než abych to pouze přijal, protože to tady pěchnutí říká na přednášce. To jsem tím myslel. Dobrý večer, mě z toho vyplývá, že vaše vize budoucnosti je poměrně temná, že v podstatě vy jste říkal, že nejdřív budou nahrazovaný ty dobře placený zaměstnání a z toho plyne, že v podstatě lidstvo se, nebo lidi se to přestanou učit, protože to bude dělat umělá inteligence, postupně zblbnou a budou na té umělé inteligenci zcela závislí. Jo, tak jsem to nějak myslel. Ne. Já jsem se snažil vlastně potom v tom sledu s tou výjimkou vlastně říct, co bych chtěl od těch dětí. Když ty děti se budou učit například to, jak kritizovat to, co nějak funguje, to, co se nějak děje, to, co nějak děláme, a nacházet lepší metody, to znamená být kreativní, mít tu kreativitu, tak si myslím, že to je práce, která zůstane. Prostě kreativita si myslím, že nebude nikdy nahražená strojem. No, sice jsou takový ty paraprofese, kdy třeba architekti používají metody umělé inteligence, aby dokázali rychleji věci navrhovat, ale ten nápad stejně prostě bude mít člověk. Jo? Já moc nevěřím na ty nápady od umělé inteligence. Takže to, co jsem říkal, je to, že se práce změní, že prostě nebudou práce u pásu, nebudou práce za volantem, nebudou práce za kasou. Jo? Takový práce prostě nebudou, ale se budou jiný práce. Jo? A já si vlastně myslím, že když si to hezky sedne, tak prostě lidi tu práci mít budou. Práce bude něco jiného třeba, jo? Práce nebude od 8 do 6 každý den, 5 dnů v týdnu, 4 týdny dovolený. Práce bude asi kratší, jo? Asi se bude pracovat jako míň, si myslím, jo? Nebude se třeba pracovat celý život jedna věc. Bude se víc chodit do školy. Nebude 5letá ČVUT, ale prostě bude 18 měsíců ČVUT. Potom 6 let nějaká práce, pak zase 18 měsíců Karlovka, pak zase nějaká práce. Jo, prostě vlastně to nějak se prostě změní, jo, bude se pracovat jinak, bude se nějak studovat. A já si myslím, že rozhodně neplatí, že by lidi zblbli, protože pro ně nebude zajímavá práce. Já si například myslím, že doporučovat, počítat, jak mám vtát investici nebo pojištění, je vlastně dost jako nudná práce. Že zajímavější je třeba dělat tesaře nakonec. Že to vlastně může být zajímavější, to vlastně může lidi víc bavit, víc to naplňovat a vlastně to může být i užitečnější. Jo? Proč prostě by ten člověk měl počítat to pojištění? Co je na tom tak jako vzrušujícího na pojištění? Mně přijde ten stůl jako lepší. Jo? Takže já jako čekám jako změnu té práce, že vlastně bude fungovat jinak a pak ještě taky si myslím, že se jako vlastně lidi, že třeba i to studium taky bude práce. Že vlastně že se nebude úplně rozlišovat, jestli chodím do práce do školy, nebo jako programátor, nebo jako tesař, nebo jestli se starám o děti, o svoje děti, nebo o děti někoho jiného. Jestli chodím do školy dobrovolně něco někoho učit, že vlastně že ta práce vlastně bude jako širší paleta. Že se asi už nebude jenom posuzovat podle těch hodin v té práci, toho jména té pozice, té výplaty a toho kariérního postupu. Děkuji za přednášku. Kdy si budu moct jít k vám do vašeho AI centra na 18-měsíční kurz? Dobrá otázka. Přijďte. Okay. Přijďte. Jo, napište na mail a přijďte. V rámci Prague AI teďkom připravujeme zajímavou věc. Připravujeme koncept vedlejší specializace v oblasti umělé inteligence, který bychom chtěli, aby si dokázal zapsat libovolný student ČVUT a Karlovky na bakalářské úrovni studia. Vybrat 4 předmětů z ČVUT a 4 z Karlovky, která se dá jakoby dozapsat si jako volitelný předmět do toho penza, co vlastně každý student má jako volitelný předměty, a dopsat si ten minor, tu vyšší specializaci. A to chceme vlastně pilotovat, jako do jaký míry vlastně můžeme učit umělou inteligenci lajky.
V Praze generujeme 100 absolventů AI ročně, magistrů, jo, což je ohromné číslo. Třeba Montreal, slavný AI město, kde prostě je velká AI sláva, tam prostě dneska každý říká Montreal, Toronto, Kanada, to je fantastický. V Montrealu je třeba 20. Pětkrát méně než v Praze. Takže my tady vlastně AI učit umíme a děláme to docela dobře. A teď přemýšlíme o tom, jak to vlastně stáhnout z té jako elitní, doktorské a magisterské úrovně, o té bakalářské, vlastně umět učit AI velký množství lidí. Prosím? Výborný dotaz. Čekal jsem ho, hrál jste mi. U mě na ČVUT, na katedře, já nezaměstnám nikoho, kdo u nás absolvuje doktorát. Nechci. Všichni chci, aby odešli. Nikdo, aby tady nezůstal. Protože to kazí atmosféru. Když prostě já učím studenta, aby potom byl můj kolega. Nechci. Jo? Ale oni se vracejí. Oni mají 2, 3, 4, 5 let zkušenosti a pak se vrátějí. Lidi, kteří mají jinou zkušenost, jsou intelektuálně nezávislí, nenechají se jenom manipulovat, nikým se nechají manipulovat, mají svoji vizi a vlastně tříbějí tu univerzitu. Vlastně je to lepší pracoviště. Lepší pracoviště. Provinční škola je taková, když jste student, pak je váš doktorant, pak je váš asistent, pak je váš docent, pak je profesor a má se sebou další. To prostě nechceme. My chceme, aby odcházeli a přicházeli. A Praha jako město má tu super výhodu, že do Prahy se lidi vracejí. Oni se tolik nevracejí do Varšavy, tolik se nevracejí do Budapešti, tolik se nevracejí, ale vracejí se do té Prahy. I ty Slováci se vracejí cestou. Takže proto je Praha kosmopolitní město. A proto Praha může uspět v té umělé inteligenci, protože se do té Prahy ty studenti nakonec vrátí, ne hnedka, ale nakonec se vrátí. Pro mě je důležitější ne ta geografická, tam si myslím, jako, že fakt jako hrajeme prim, máme výhodu, pokud ty byty v té Praze se zastaví a neporostou, moc jako rostou, ale bojím se té sektorový. Jo, ten sektorový pohyb je vlastně dneska hrozně nebezpečný. V Kalifornii a v Kanadě se teď děje to, že ty vědci v oblasti umělé inteligence jsou tak strašně žádaný zboží, že začali přecházet masivně z univerzit do těch softwarových firm. Jo? Což vlastně, když se to utrhne a bude to ve velkým, tak se potom ten ekosystém přestane vlastně občerstvovat. No, když Uber před 3 lety přišel na Carnegie Mellon a tam zaměstnal jeden ten 40 lidí, tak se od té doby přestali dělat autonomní auto na Carnegie Mellon. Takže tam nebyli doktorandi, studenti a ta disciplina tam vlastně skončila. No. Že já se spíš bojím té migrace neřízený mezi univerzitama a korporátem. No. To si myslím, jako, že ještě není vymyšlený, jak to má být. Tak poslední dotaz. No. A vy už tam, jo. No. Tak děkuju za přednášku. Mám 2 dotazy teda. Vy jste pro mě výjimka s tím biznesem, co nám tady v Česku chybí, aby víc toho biznesu tady vlastně vznikalo. Mně přijde, že jsme hodně akademický a výsledek těch 100. A potom druhá otázka, chtěl byste žít v zemi, kde v roce 2030 zmizí 50% zaměstnanců. Vlastně to jsou 2 volební období. Já si myslím, že ta společnost na tuhle změnu není připravena. Technicky ano, ale myslím si, že společensky to nezvládneme. Jasně, k té otázce nechtěl. Co mám říct, nechtěl. Já bych chtěl, aby AI takhle měnila svět? Vlastně třeba ani nechtěl. Jo? A můžu s tím já něco udělat? Ano, můžu participovat na té změně, být její součástí, rozumět jí, anglické slovo embrace the change, prostě být toho součástí a porozumět tomu, nebát se toho. To neznamená, že to chci, že prostě to je, si myslím, to je fantastický. Já bych jako radši, aby společnost fungovala třeba úplně jinak, ale stane se to. Bez ohledu na to, co chci, co si přeju, co si vypřejete, se to stane. A buď to vlastně se na to připravíme, a vlastně jakoby s nějakou takovou jako zvědavostí a jistou pokorou vlastně budeme to součástí. A nebo tady prostě uvěříme, já se to již bojím jedné věci. Jo. Já nechci mít moc politické narážky, jo. Ale jestli vlastně někdo dokáže mě strašit, že sem přijdu nějaký uprchlíci a dokáže jakoby vlastně ovlivnit volby, tak strašit někoho, že AI vezme práci, je jednodušší, reálnější, pravdivější a nebezpečnější.
Rozumíte mi? A já se toho vlastně hrozně bojím, jo? Já prostě proto bych chtěl, aby společnost vlastně tomu rozuměla, byla to připravená, nenechala se manipulovat, věděla, že s tím může něco dělat, že to je komplikovanější problém, že když se to dobře bude manažovat, tak každý tu práci může mít, když se ta společnost postupně sociálně kohezní, nějak se podělí o ty benefity z umělé inteligence, tak se může přerůst a nechat se strašit jakoby jevem, který svým způsobem je reálnější než ty uprchlíce. Taková veselá nota nakonec, že jo?